jsem minule nebyl na online hodině. No, jakoby paní učelko, u nás bylo zemětřesení, tornádo a padaly meteority. Jedu si Snapchat, Instagram, a odtud tuhle holku znám. Jedu si Snapchat, Instagram, a odtud... I don't care. Máme tam odsouku do zítřka? Úplně jsem na to zapomněla. Dobře, já mám 2 hodiny, Bohu doslal to. Jakož tohle je předloha, na kterou budete kreslit, tak samozřejmě nebudete kreslit. 5 minutes later. Kolik je hodin? Hodina stejně začíná až za hodinu, tak se tam můžu přihlásit teď. Je, učitelka poslala nový domácí úkol a je až do příštího týdne, toho můžu udělat hned. Tuhle stránku už můžu 3x nespomnět a tohoto se budeme učit až zítra. Ale to si můžu taky stejně naučit. Dneska se mi určitě podaří připojit na hodinu včas. Další den? Žádný jítel. Máte online hodinu? Jo, teď mám. Tak jo, tak já tě nechám na pokoj, ať máš klid. Toss and turn, I keep stressing my mind. I look for peace, but see, I don't attend.